Čau světi, já jsem Honza a vítám vás u takového menšího videa. Toto video je moje vlastně úplně první, že doufám, že se vám možná bude líbit. Vlastně jde o to, že budu všechny videa, které budu natáčet, budu na tady ten kanál, jiný nemám. Budu natáčet na takové normální kameře, která má horší foťák, to budu spíš používat v domech a tak dále. Budu používat i tady tu kameru, i tady ten mobil, který má horší mikrofon a bude spíš na ven. Takže promiňte, takže se omlouvám, jestli vám to jako škodí. Vlastně na tady to, takže to je tak stručně, než si pořídím normální kameru. No. Já tady s tom nebudu natáčet vlogy, tagy, unboxingy, hlavně ty vlogy a i challenge. Hry, možná i hry, ale na to spíš udělám i druhý kanál, jak budete hodnotit tady z ty videa. Takže tady z toho by bylo takovýto krátký video. Doufám, že se vám líbilo. A prozatím čau.